Nedělní krimi zprávy jsou tady, dnes vás u nich vítá Matěj Rychlý. Dobrý večer. Lidé uslyšeli volání 12letého chlapce o pomoc. Je v pořádku. Policie zadržela podezřelého muže. Pražská policie hledá nebezpečného pachatele. Nasedl k řidičce do auta a začal ji škrtit. Pohřešoven 12letý chlapec ze Zlínska byl zřejmě unesen a vězněn na chatě. Jeho zoufalé volání o pomoc uslyšeli náhodní kolem jdoucí a zalarmovali policii. Ta zadržela v neděli odpoledne podezřelého muže, kterého momentálně vyslýchá. Školák skončil v péči lékařů. Chlapce hledali policisté, hasiči a dobrovolníci od čtvrtka. 4 dny rozsáhlé pátrací akce po pohřešovaném školákovi ukončila v neděli odpoledne zpráva, na kterou všichni netrpělivě čekali. Chlapec se našel, je v pořádku. Radost ale v zápětí vystřídal šok. Dosavadní informace nasvědčují tomu, že byl unesen a vězněn na chatě. Pátrání skončilo v chatové oblasti v katastru obce Žlutava, tedy zhruba 7 kilometrů daleko od místa chlapcova zmizení. Jak dlouho na chatě byl a snažil se odtamtud dostat, zatím není jasné. Naštěstí chlapcovo volání o pomoc vyslyšeli kolem jdoucí, zavolali nám a dost možná mu tím zachránili život. Našli jsme ho s 2 staršíma lidma, co mají pod nima tu chatu a slyšeli jsme křik dítěte, tak oni zavolali policii. Když ho vytáhli, tak byl úplně v šoku ten kluk. Muž skončil v policejních poutech. Chlapce odvezli záchranáři do nemocnice ke kontrolnímu vyšetření. Děkuji všem, kteří se zúčastnili tady toho pátrání. Je to úleva. Jsme rádi, že takhle dopadlo a teď se v klidu vrátíme domů. Hocha hledali v terénu stovky policistů, hasičů i dobrovolníků. Pátrání se odehrávalo i v odlehlejších místech, kde jsou chaty a neobydlené objekty. Ve dne i v noci na syna myslela maminka, která mu vyslala naléhavý vzkaz. Pokud někde jsi a vidíš to, slyšíš to, tak prosím tě, vrať se domů, nic se ti nestane, všechno bude v pořádku. Dnes nám maminka chlapce poslala už jen následující SMS zprávu. Dobrý den, nyní už jsem bohužel policií vázána mlčenlivostí. Nesmím s nikým mluvit. Vyšetřování dál pokračuje. Podle policie není vyloučeno, že byl chlapec na chatě už od čtvrtečního rána, kdy se po něm slehla zem. K mladému muži, který ho měl věznit, ani o jeho motivech zatím kriminalisti nic neřekli. Jana Vozárová a Jakub Nakládal, CNN Prima News.